Tvůj den začíná před úsvitem. Ne proto, že bys byl důležitý, ale protože nikdo jiný nechce dělat tvou práci. Probouzí tě krátká zpráva. Přijď hned. Žádné pozdravy. Žádné vysvětlení. Jen poslušnost. Rychle se oblékneš a vyjdeš na ulici ještě půl spící. Ranní vzduch je chladný a tichý. Dojdeš na prázdné parkoviště, kde 3 auta čekají pokrytá prachem. Tvým úkolem je jednoduchý. Umýt je. Při drhnutí rozžhaveného kovu se snažíš vzpomenout, proč ses chtěl dostat do tohoto světa. Možná to byly příběhy o moci, možná filmy, možná mylná představa o respektu, ale tady jsi. S vědrem špinavé vody, se starým kartáčem a nekonečným seznamem úkolů. Kolem poledne tě poslali koupit kávu, pak cigarety, pak jídlo. Nikdy pro sebe. Vracíš se s taškami, zatímco všichni ostatní dál mluví uvnitř. Nikdo se neptá, jestli si už jedl. Jíš studené zbytky v koutě místa. Zapomenutý talíř. Půl prázdný pohár. Nikdo moc s tebou nemluví. Ne proto, že by tě nenáviděli, ale protože ještě neexistuješ. Tady všichni prošli stejným začátkem. To je první hodnost. Neviditelný. Otevírá dveře, nosí věci a poslouchá rozkazy. Pokud dnes zmizíš, nikdo se nezeptá proč. A zítra tě nahradí někdo nový. O pár měsíců později se tvůj režim trochu změní. Už celý den nečistíš auta, teď nosíš balíčky, malé obálky, nenápadné krabice. Někdy jen slova, která musíš přesně zopakovat. Tvojí prací je pohybovat se rychle a málo se ptát. Učí tě základní pravidlo. Zpráva je vždy cennější než posel. Na začátku ti přijde věta přehnaná. Něco, co říkají, aby zněly důležitě. Ale brzy pochopíš, že to není přirovnání. Cestuješ autobusy, taxíky a rušnými ulicemi. Přecházíš stanice, hlučné třídy a chodby starých budov. Šplháš po úzkých schodech a projdeš vchody, kde se nikdo nikomu nedívá do očí. Nikdo nic nečeká. Působíš jako další pracovník. Někdo, kdo jen spěchá z jednoho místa na druhé. Ale v obálce může být peníze. Nebo varování. Nebo něco, co změní den někoho jiného. Někdy balíček obdrží někdo s úsměvem, jindy se jeho tvář zšedne. V těch chvílích chápeš, že to, co neseš, váží víc, než se zdá. Neptáš se. Naučíš se předávat, přikývnout a odejít. Bez komentářů. Bez zvědavosti. Také se naučíš nemrkat zpátky. Nezapamatovat si adresy. Neopakovat jména. Tvůj den končí, když doručíš poslední zprávu. Pokud všechno vyjde, dostaneš malou odměnu. Pokud se něco pokazí? No, nikdo to nechce zjistit. Dnes ti telefon zazvoní v 6 ráno. Nová odpovědnost. Teď řídíš. Ne luxusní auto. Šedé sedan, obyčejný, nudný. Právě proto byl vybrán. Nikdo si takové auto nepamatuje. Nikdo se za ním neotočí. Tvým úkolem je vyzvednout určité osoby a dopravit je na určitá místa. Krátké adresy. Jednoduché pokyny. Nikdy neposloucháš rozhovory na zadním sedadle. Nikdy nekoukáš do zpětného zrcátka víc, než je třeba. Jenom řídíš. Hodiny projíždíš ulicemi, benzínkami a podzemními parkovišti. Projíždíš klidnými čtvrtěmi a rušnými třídami. Někdy čekáš v autě, zatímco pasažéři vstupují do budov. 5 minut. 10. Někdy hodinu. Ticho v autě se stává součástí tvého života. Učíš se všímat detailů. Kdo tě sleduje, kdo fotí, kdo se dívá až příliš. Také se naučíš měnit trasu, aniž bys upoutal pozornost. Zastavovat na osvětlených místech. Nepokládat zbytečné otázky. Nejsi mocný, ale začínáš být užitečný. A v tomto světě je být užitečný znamením přežití. Tvůj den začíná v kavárně. Ale nejsi tu na kávu. Pozoruješ. Na stole před tebou je rozložený noviny. Za papírem tvé oči sledují každý pohyb na ulici. Tvojí prací je hlásit, pokud se stane něco podezřelého. Vůz, který projíždí několikrát. Někdo, kdo zůstává příliš dlouho. Někdo mluvící po telefonu a dívající se na tu samou budovu. Nic hrdinského, nic výjimečného. Jen trpělivost, hodiny čekání.
Káva pomalu vychladne před tebou. Hodiny jdou zdánlivě pomaleji než obvykle. Někdy se cítíš směšně, jako špatný herec v levném filmu, náhodný špion v příliš klidné scéně. Ale naučíš se soustředit na malé detaily. Nervózní gesto, dveře, které se otevírají víc než obvykle. A když se objeví něco opravdu podezřelého, všimneš si toho jako první. Pošleš krátkou zprávu. Jasnou. Přesnou. A když upozornění přijde přesně včas, všichni to pochopí. Ta jednoduchá zpráva může zabránit obrovskému problému. A poprvé ti někdo tleskne na rameno. Malý gesto. Velký krok vpřed. Teď tvůj den zahrnuje nepříjemné návštěvy. Nejsou to přátelská setkání. Jsou to upomínky. Nosíš malý zápisník. Jména, data, částky. Nic víc. Stránky jsou plné pečlivě napsaných čísel. Každý řádek představuje nevyřešený slib. Zaklepeš na dveře. Někdy v starých domech, někdy v malých obchodech, někdy v kancelářích, kde se ti nikdo nechce podívat do očí. Většina lidí platí bez hádky. Vědí, proč tu jsi. Někteří předstírají nevšímavost. Říkají, že zítra, že příští týden. Tvou úlohou není se hádat, ani křičet. Pouze jim připomenout, že dluh existuje. Mluvíš klidným hlasem. Dokonce se usmíváš. Nehrozíš. Nemusíš. Ale tvá přítomnost má neviditelnou váhu. Slova se zrychlují. Ruce hledají peníze v zásuvkách nebo kapsách. Když se vrátíš s penězi, šéfové přikývnou. Krátký pohyb. Ale postačuje. Je to poprvé, co manipuluješ s velkými částkami. Je to také poprvé, kdy pochopíš něco důležitého. Tady je důvěra cennější než peníze. Tvůj den teď probíhá v nenápadné kanceláři. Místo bez výrazných oken nebo nápisů na dveřích. Nic okázalého. Staré počítače. Telefony, které neustále zvoní. Papíry nahromaděné ve špinavých složkách. Tvojí prací je organizovat. Kdo se setkává s kým? Který balíček jde první? Který problém je třeba okamžitě vyřešit? Také rozhoduješ, která zpráva může počkat. A která musí vyrazit právě teď. Jsi jako řízení provozu na chaotickém letišti. Hlasy přicházející a odcházející na telefonních linkách. Jména, která se na seznamu objevují a mizí. Vše musí plynout bez kolize. Malá chyba může všechno zpomalit. Velké zpoždění může způsobit vážné problémy. Poprvé slyšíš strategické rozhovory. Plány. Dohody. Varování posílaná z člověka na člověka. Nezapojíš se, ale učíš se. Sleduješ, jak každé rozhodnutí mění osud několika lidí. Jeden pohyb tady ovlivní něco tam. Začínáš chápat, že skutečná moc někdy nekřičí. Někdy jen šeptá. Jednoho dne tě svolají na malé setkání. Místnost je klidná. Příliš klidná. Žádné vtipy, žádné zbytečné rozhovory. Jen krátké pohledy a opatrná slova. Dostaneš těžký úkol. Detaily nezveřejní. Stačí říct, že zahrnuje konfrontaci. Když posloucháš instrukce, cítíš, že něco se mění. Není to strach, ale ani klid. Je to tichý tlak, který se usazuje na prsou. Tvůj den plyne v neustálém napětí. Každý krok váží víc. Každá minuta plyne pomaleji než normálně. Snažíš se soustředit na to, co musíš udělat. Na dodržení plánu. Na nepříliš přemýšlet. Když konečně přijde ten okamžik, všechno se děje rychle. Mnohem rychleji, než jsi představoval. Když je úkol hotov, nikdo neslaví. Nikdo nekope. Není žádné ocenění, žádná slova uznání. Jen se vracíš do auta a jedeš domů. Město kolem tebe míjí jako tiché stíny. Tu noc skoro nespíš. Myslíš na každý okamžik, protože chápeš něco nového. V této organizaci každý povýšení stojí kus tvého klidu. A čím vyšší jsi, tím dražší je cena. Léta plynou. Teď tě několik lidí volá pro pokyny. Tvůj den začíná schůzkami. Kontroluješ zprávy. Posloucháš problémy, rozděluješ úkoly. Dřív si běhal po městě a řešil všechno. Teď rozhoduješ, co se má udělat a kdo to udělá. Neběháš po městě jako dřív. Teď řídíš. Pozoruješ, analyzuješ a děláš rychlá rozhodnutí. Každé slovo, které řekneš, může změnit průběh celého dne.
Přesto je zátěž větší. Mnohem větší, než si kdy čekal na začátku. Pokud někdo udělá chybu, odpovědnost padá na tebe. Nezáleží na tom, kdo zklamal. Pro nadřízené řetězec vždy končí u kapitána. Musíš zůstat klidný, i když všechno vypadá chaoticky. Když plány jsou zpožděné. Když se objeví nečekané problémy. Musíš také řešit konflikty mezi svými muži. 2 veliká ega narazí a může to skončit katastrofou. Špatně vedená hádka může vytvořit nebezpečnou trhlinu. A ta oslabí celou skupinu. Tvou rolí je udržet rovnováhu, naslouchat, rozhodovat a řešit problémy dřív, než vyrostou. Jako dirigent, který snaží orchestr nezvrhnout v hluk. Protože když rytmus praskne, všechno může spadnout. V této fázi je tvůj režim jiný. Pracuješ tiše. Mapa, čísla a diskrétní rozhovory naplňují tvůj den. Analyzuješ příležitosti, rizika, možné spojenectví. Tvým největším nástrojem je myslet, sledovat vzory, předvídat pohyby dřív, než nastanou. Jiní provádějí akce. Ty rozhoduješ, kdy je správný čas. A právě teď je perfektní čas, aby ses přihlásil k odběru kanálu. Nemusíš zvyšovat hlas. Rozhodnutí se přenášejí jako vlny, které projdou celou strukturou. Krátký hovor, krátká zpráva. A desítky lidí změní svůj směr. Někdy se ptáš, jak se sem dostal. Vzpomínáš na kbelík vody. Starý kartáč. Neviditelný chlapec, kterého si nikdo nevšímal. Tato vzpomínka se objevuje v momentech ticha, když je kancelář prázdná a slyšet jen vzdálený zvuk města. Nyní lidé čekají na tvůj názor, než udělají krok. Poslouchají pozorně, i když mluvíš málo. Ale postup nahoru přináší i nepříjemnou realitu. Čím výš stoupáš, tím méně lidí ti říká pravdu přímo. Někteří se snaží tě potěšit, jiní skrývají problémy. A pomalu začínáš všímat něčeho znepokojivého. Informace přicházejí filtrované, zjemněné, někdy neúplné. A na místě, kde každé rozhodnutí váží tolik, to může být nebezpečné. Protože nepřítel není vždy ten, kdo způsobí největší chyby. Někdy je to ticho těch, kteří tě obklopují. Tvůj den začíná na malém letišti, bez eskorty, bez elegantní aktovky, jen jednoduchý batoh. To je záměrné. Čím méně přitahuješ pozornost, tím lépe funguje tvoje práce. Teď je tvojí prací mluvit, nezvyšovat hlas, nevnucovat sílu, jen konverzovat a dosáhnout, aby ostatní poslouchali. Když se 2 skupiny nechtějí potkat tváří v tvář, pošlou tebe. Jsi mostem mezi nepřáteli. Setkáváš se v klidných restauracích, prázdných parkovištích nebo diskrétních hotelových pokojích. Místa, kde nikdo neklade otázky. Nejprve posloucháš. Vždy nejprve posloucháš. Dáváš každé straně prostor říct, co potřebují říct. I věci, které bys raději neslyšel. Pak opakuješ zprávy s absolutní přesností. Bez ozdob. Bez změn. Jedno špatné slovo může vyvolat válku. Špatně pochopený odstín může zničit týdny vyjednávání. Proto mluvíš pomalu. Měříš každou větu. Zatímco se usmíváš navenek, tvojí mysl počítá každou možnou reakci. Pozoruješ gesta, ticho, pohledy. Někdy dosahuješ dohod. Jindy jen odkládáš nevyhnutelné konflikty. Ale v obou případech plníš svou úlohu. Jsi ten, kdo udržuje svět v chodu, aniž by explodoval. Prostředník, který zabraňuje tomu, aby ticho přerostlo v násilí. Tvá rutina nyní připomíná tu manažera firmy. Každý den začínáš kontrolou čísel, rozvah a zpráv. Kontroluješ čísla, mnoho čísel, příjmy, výdaje, pohyby všech typů. Vše musí mít logické vysvětlení. Každé číslo musí odpovídat jinému, každý detail je důležitý. Tvá kancelář nemá přehnané luxusy. Není tu žádná nápadná výzdoba ani okázalý nábytek. Jen pořádek. Seřazené složky. Počítače fungující celý den, pípající a blikající. Zatímco ostatní mluví o moci a dramatických rozhodnutích, ty myslíš na rovnováhu. Pokud přijde příliš peněz najednou, někdo položí nepříjemné otázky. Pokud jich přijde málo, někdo se naštve a tlak padne na tebe. Tvá práce je udržet vše na přesném bodu.
Ani příliš viditelné, ani příliš neviditelné. Učíš se předvídat problémy dřív, než se objeví. Kontrolovat každé číslo 2krát. Odhalovat chyby, které by ostatní přehlédli. Zjišťuješ, že pravý chaos nepřichází od nepřátel ani soupeřů. Přichází z administrativních chyb. Špatně umístěné číslo může zničit roky práce. Malé opomenutí se může stát katastrofou. V této pozici je moc v přesnosti. Přežití závisí na tvé pozornosti k detailům. Teď sedíš u malého stolu s šéfem. Jste tam jen vy dva. Není tu žádný asistent, žádný okolní hluk. Jen přímý rozhovor. Tvojí úlohou je říci to, co ostatní neodváží. Někdy to znamená odporovat rozhodnutím. Nebo upozornit na rizika, která nikdo nechce zmínit. Není to jednoduché. Mnozí raději přikývnou. Ty to nemůžeš udělat. Ale šéf důvěřuje tvému úsudku. Ne proto, že máš vždy pravdu, ale protože mluvíš bez strachu. Mluvíš klidně. Nevnucuješ se. Nezvyšuješ hlas. Navrhuješ. Ptáš se. Vysvětluješ následky. Někdy používáš jednoduché příklady. Nebo příběhy z minulých situací. Tvojí největší schopností je vidět několik tahů dopředu. Jako při partii šachu. Zatímco ostatní se dívají na právě hýbaný kámen, ty si představuješ, co bude dál. Když se všichni soustředí na další krok, ty myslíš na 5. Proto jsi tady. Ne pro sílu, ne pro strach, ale protože někdo musí vidět celé šachovnici. Protože někdo musí připomenout, že trpělivost může být mocnější než síla a že klidné rozhodnutí může zítra zabránit velkým problémům. Tvůj rozvrh už nemá volné místo. Každá minuta je naplánovaná. Schůzky od rána, naléhavé hovory, problémy k vyřešení před polednem, konflikty, které vznikají bez varování před večerem. Teď si filtrem mezi šéfem a zbytkem světa. Všechno prochází tebou. Každá zpráva, každé rozhodnutí. Každý problém přijde nejdřív k tobě. Pokud se hádka příliš vyhrotí, ty ji uklidníš. Klidně. Přesnými slovy. Naučil ses, že mnoho krizí neřeší síla, ale správný tón ve správnou chvíli. Pokud se objeví významná příležitost, analyzuješ ji. Vidíš rizika a přínosy dřív než ostatní. Kontroluješ detaily, které by jiní přehlédli. Posloucháš různé verze před odpovědí. Rozhoduješ, co vyžaduje okamžitou pozornost a co může počkat. Učíš se rychle pohybovat. Prioritizovat, aniž bys přehlédl detaily. Předvídat kroky dříve, než se stanou. Někdy se den změní během pár minut. Fám. Nepředvídaný hovor. Problém, který nikdo neviděl přicházet. Tvůj den končí, když šéf konečně odpočívá. Ale i tehdy zůstává tvůj telefon blízko. Na stole. Zapnutý. Upozornění nikdy nezmizí. Protože být zástupcem znamená žít v neustálém napětí. Když se něco stane, reaguješ první. Vždy. Není úplný odpočinek. Není okamžik naprostého uvolnění. Tvá práce je držet linii, zatímco ostatní spí. Když všichni důvěřují, že ty uvidíš nebezpečí dřív než oni. Když čekají, že budeš mít odpověď, když nikdo jiný ne. Být zástupcem je neviditelné a vyčerpávající, ale bez tebe by vše mohlo skolabovat. Jsi tím kusem, který udržuje mechanismus v chodu, když ostatní si teprve začínají všímat, že se něco hýbe. Přichází nečekané jiné ráno. Starý šéf už není. Důvody teď nejsou důležité. Všechny pohledy se obrací na tebe. Tvůj nový den začíná u čela stolu. Téhož stolu, který si roky pozoroval z jiných míst. Dříve jsi pozoroval. Teď všichni pozorují tebe. Teď všichni čekají tvá rozhodnutí. Moc nepřichází s dramatickou hudbou. Přichází v tichu. Lidé pozorují. Čekají na pokyny. Mluvíš málo, jen co je potřeba. Protože víš něco, čemu málo kdo rozumí. Každé tvé slovo se stává akcí. A každá akce má důsledky. Být vůdcem neznamená žít v klidu. Tvůj den začíná zprávami. Pokračuje schůzkami. Končí dalšími rozhodnutími. Podepisuješ povolení. Posloucháš návrhy. Zamítáš plány, které jiní považovali za skvělé. Každý spojenec může být budoucí rival. Každý partner může skrývat ambice. Důvěra se stává vzácným zdrojem.
Zvykneš si víc poslouchat, než mluvit. Pozorovat malé detaily, změna tónu, příliš dlouhý pohled, ticho, které trvá déle než obvykle. Malé signály, které bys dřív ignoroval. Paranoia nepřichází náhle, přichází pomalu, jako stín, který roste za tebou. Na začátku si ji sotva všimneš, pak se naučíš s ní žít, protože chápeš, že vést není jenom rozkazovat. Je to předvídat zrady dřív, než existují. Je to dělat rozhodnutí, která nikdo jiný nechce přijmout. A přijmout, že na vrcholu je vždy méně rukou, které jsou ochotné tě podržet. Vedení ti dává kontrolu, ano, ale také ti každý den připomíná, že vrchol může být nejosamělejším místem ze všech